Tak domácí závodnice Alexandra Gálová na druhém místě po startu. Před ním maďarská závodnice startování Orsoldia Urbanek. A tyhle dvě závodnice se odpoutaly od celého startovního pole. A Alexandra už je hned za maďarskou závodnicí a už se útočí na první pozici. Alice jednoduše se dostala na první místo a v nájezdu do posledního kola už má další náskok. A poslední metry pro Alexandru Gálovou i Veselý. A ještě hodně, Pavlo, ještě hodně. To nestínej. Tak je to závod na jedno kolo. Plus distance. A jedeme. 6 nejlepších postoupí do finále. Takže všichni tu šanci mají, všichni. Ale zdá se, že to je velmi vyrovnaný závod. Takže opravdu teď máte děti všichni šanci postoupit. Jde vám o každý metr, o každou pozici. A velice krásný a vyrovnaný závod. Už jsme v cíli, we are in the finish. Tak jsem mi zdal, že ještě chvíli taky přišel. Je to závod na krátkou novinku. Zatím si dětka svou závodě celou sezónu. Tak a je odstartováno, závod na jedno kolo. Tak pojďte, Mireček, Emička a Natálka. Vy jste vyrovnaný závodnici a pojďte. Mezi sebou si to Natálka se jikou rozjela na domácí dráze a už je na druhém místě. A co, Mireček, odolá Natálce nebo neodolá? Oj, neodolá, protože Natálka na domácí půdě prostě bude vyhrávat. Hezky, děti. Jedeme, děcka, závod na 2 kola, odstartová. A opět velmi vyrovnaně. Natálka tentokrát lépe odstartovala a už se dostala před Mirečka, ale závod je to dlouhý, tak uvidíme, jak to děti zvládnou. Natálka teda teď zrychlila hrozně rychle. A ještě jedno kolečko, děti, jedeme, Miro, Emičko, zaberte. Ta Natálka vám teď teda pěkně ujela. Ale pojďte. Natálka Zelinková, Inline Veselý. Na prvním místě v poslední zatáčce Mireček Trnka a Emička Švarcová z Benátek bojují o druhé místo. Natálka Zelinková se vítězila. A souboj o druhé místo Mireček nebo Emička. A Míra gentlemansky nepustil Emičku do cíle. Tak je odstartováno, pojďte, je to v finále na jedno kolečko. 2 maďarské závodnice jsou na čele, za nimi Adelka Dobřenská z Benátek. A už jsme v poslední zatáčce, rychle přešla Bulana do cíle, pojďme. Tata Báňa, Benátky. Tata Báňa a Benátky, to jsou první 3 závodnice z cíly. Tak v finále v kategorii žákyně B odstartováno závod na 3 kola. Maďarské závodnice na čele, za nimi hned Adelka Dobřenská, Benátky. A také Kristýna Popílková, KSBM Praha, to je první čtvrtice na čele tohoto závodu. Máme 2 kola do konce, Laura Šandor, Lea Vitašek a Adela Dobřenská, 2 kola do konce.
A pojďte holky, jsme v polovině závodu, stále není rozhodnuto a Adelka Dobřenská ještě bude chtít maďarskými závodnicemi zaútočit o ty nejlepší příčky. Laura Šandor stále na prvním místě, Lea Vitašek a Adela Dobřenská bude útočit dopředu. Ano, Adelka ústevník stíhá ho snaží propracovat, ale bohužel nám upadla, bohužel to bylo trošičku bolestivé. Adelka nám upadla v souboji o druhé místo a tím pádem Kristýna Popílková dojela na třetím místě. A máme odstartováno, hned po startu se nám do čela dostávají 2 maďarské štafety ze Segedu a z Budapeště pronásledovány holkama z KSB Benátek a s včeličkama. První předávky nám proběhly úspěšně a holky se řítí do druhého kola. Dostála vedoucí jsou 2 štafety z Maďarska pronásledovány holkama z Benátek a společnou štafetou včeličky. A máme tady nájezd do posledního kola a holky z 10 vybudovali slušný náskok a právě se nám řítí do cílové rovinky. So head Craig, all you need in first place, then skaters from Budapest, poté holky z KSB Benátek. A nám právě ostartovala první jízda KDP, kde se nám představí Nela Krejčí, Alexandra Gálová, Veronika Suroďuková, Helena Mikešová, Karolína Frouková, Lucka Dikastová, Markéta Chromcová a Eliška Švajdová. A hned po prvním kole se nám do čela propracovali závodnice Nela Krejčí a Veronika Suroďuková, stíhána hnedka 2 závodnicemi s Iman Veselý, Alexandrou Gálovou a Karolínou Froukovou. Na čele se nám teďka drží Veronika Suroďuková, za ní hned Nela Krejčí a přesně vzadu se Alexandra Gálová. A máme tady nájezd do posledního kola a která z holek postoupí přímo do semifinále 1000 metrů. Nela Krejčí si nahnala velký náskok, ale stíhají Alexandra Gálová a Veronika Suroďuková s tím, že Nela Krejčí přímý postup do semifinále 1000 metrů. A právě nám ostartovala první jízda Žákník B, kde se nám hned do čela propracovala Laura Šandor, hned za ní je Enike Perjes a na třetím místě se drží Adela Zelinková. Holky mají závod na 2 kola. A tak uslyšíme zvonek do posledního kola, kdy s velkým náskokem se nám posledním kolem řídí maďarská závodnice Laura Šandor, ale bude tady souboj mezi 2. a 3. místem, mezi Enike Perjes a Adélou Zelinkovou. S přehledem na prvním místě dojíždí maďarská závodnice Laura Šandor a velký souboj mezi 2. a 3. místem. Tak a už je odstartováno, závod na 2 kola, kategorie žákyně B. Ale vyskoč, nevadí, jeď. Stop. Tak druhý start se zdá, že už bude bez pádu zatáčce a tím pádem se pokračuje. Je to jenom závod na 2 kola a 2 maďarské závodnice z Kluta Tabáňa si vytvořili náskok. Kristýna Popílková se snaží dostat se Maďarku na 3. místo a daří se jí to. A stíhá ještě své soupeřky před sebou, ale závod už se blíží ke konci. Máme poslední zatáčku. Laura Šandor, Tatabáňa vítězí. A bohužel Kristýna Popílková těsně před cílem upadla a dojela až na posledním 6. místě, ale...
Tak favorit Jakub Marko, Lučino SK hned do toho kopného startu. Tak uvidíme, jak vydrží, je to závod na 6 kol. A zdá se, že se zde taktizovat moc nebude, jako v předchozí jízdě u holek, kde se od startu jede docela rychle. Jakub Marko přepustil místo domácím závodníkům Luďkovi Kovaříkovi a Matějovi Hanákovi. Děkuji do konce. A kluci si teď drží první 2 místa. Děkuji do konce. Matěj Hanák, Luděk Kovařík a Jakub Marko. Trojice závodníků, která je malinko odskočena a Jakub Marko začíná útočit zvenku, zatáčce a v nájezdu do 2 kol konce se dostává na první místo. A Jakub Marko ukazuje svoji sílu v této kategorii zde ve Veslané nad Moravou. Zvoní do posledního kola, zdá se, že o první místo rozhodnul Jakub Marko, Lučino SK a druhé místo mezi domácími závodníky se rozhoduje aktuálně zatáčce Matěj Hanák, předjel Luďka Kovaříka a do cílové rovinky výjíždí na druhém místě s Jakubem Markem. Tak Verča Dikastová, Laní Kristýna Jungová a Zoja Onoušková. A k velkým favoritkám se přidává i Barbora Hradecká. Takže ty nejlepší závodníci teďka máme na čele. Kam tu je vidličky na melón. Ty, co vyhrávají, co včera byli mezi prvními 4 většinou. A teď si to mezi sebou hlídají. A teď vidíme, že se i začíná dost taktizovat. Holky už se dobře znají. Takže 3 kola do konce. Se hodně zpomalilo, hodně zádu, s tím nechtějí nic udělat. Verča Dikastová už to nevydržela a nasadila větší tempo, ale už pouze 2 kola do konce. To znamená, že budeme mít dostatek sil na to klidně udržet až do cíle. Uvidíme, co s tím udělá domácí Kristýna Jungová a za ní Slovenka Zoja Onoušková. A co ještě Bára Hradecká na 4. místě, na to poslední kola, Kristýna Jungová útočí vnitřním. Bravo, krásné předjetí. Udělá to velice dobře a do nájezdu do poslední zatáčky vyvíjí maximální rychlost, aby už ji nikdo v cílové čáře nepředjel. A to se jí také daří. Kristýna Jungová doma vyhrává závod na 1000 metrů. Verča Dikastová druhá, Zoja Onoušková ze Slovenska na... Kadetky poprosíme do hitboxu na své semifinále na 2 kilometry. Cadet girls, please come to the hitbox for your heats. Klára Rinhatová, Inline Akademie, se propracovala dopředu před Verču Korvasovou a Janu Bohumskou. Taktický závod. Verča Korvasová 3 kola do konce zautočila, Jana Bohumská ji okamžitě stíhá. Táňa Vakšvendr, Esther Highlander se propracovala na 3. místo, ale 2 kola do konce Veronika Korvasová, Jana Bohumská, to bude souboj o 1. místo.
Uvidíme, jestli Verča vydrží, Jana si zatím ani vyváží a má už jenom kolečko a půl do konce. Veronika Korvesová, Jana Bohouská, tak která z nich bude mít závěru nejvíce sil. Veronika Korvasová stále drží první místo a Jana Bohouská teď ještě mocně finišuje a uvidíme, jestli to zvládne. Nevím, z mého pohledu, byl jsem trošku dále, takže nedokážu. Nelly Tobias, all you need, try to get the back. Takže na chvostu vedoucí skupiny Šárka Sejpalová a Eliška Brázdilová z Benátek. A opravdu se nám vykrystalizovala 11členná skupinka, 5 kol do konce, 5 laps to go. Pojď za Káju ještě! Three laps to go for the back. And we have fire in the end of the pack. 2 laps to go, 2 kola do konce, je to souboj o to, kdo z této skupinky jeden nepostoupí. Zatím je tam Eliška Brázdilová na posledním místě, ale ještě má čas to zvládnout. Na čele jsou 2 závodnice domácího klubu Inline Veselí, ty si kontrolují jízdu stejně jako další vepředu. Poslední kolo. A kdo bude mít toho Černýho Petra, kdo ještě zabojuje o ten postup mezi prvních 10. A holky zde dojíždějí v poklidu, postupují všichni a poslední místo 10. zbylo na číslo 13. Pojď! 1000 metrů 6 kol, poslední disciplína pro žákyně B. Laura Šandor, Lea Vitašek, Tata Báňa Hungary, ty jsou na čele. Pojď, Adelka, pojď! Další Maďarka na 3. místě v Budapeštu Enike Perez. A pak už tam máme Kristýnku Popílkovou a trošku dál taky Adelku Zadenkovou z domácího klubu Inline Veselí. Taky pojďme pozbudit, tak se dotáhne na vedoucí skupinku a zabojuje o lepší pozice. Pojď, Adi, za nima! Stále dvojice Maďarek na čele, ale máme 3 kola do konce. První 3 maďarské závodnice si drží místa s sebou, a to by s tím mohla udělat Kristýna Popílková nebo Adelka Zelinková. 2 kola do konce, pojďte holky, něco zkusit. Laura Šandor se odtrhla od dalších závodnic a do posledního kola výjíždí na prvním místě. Kristýna Popílková se sebe vytlačit zbytky sil, ale dál stále se jí nepodaří dostat na lepší než 4. pozici. Naopak Adelka Zelinková se snaží. Teď nám výjíždí Laura Šandor na prvním místě do cíle a další 2 maďarské závodnice na prvních 3 místech.
drtivé tempo a spousta závodní z tomuto tempu stíhá 103, je už vyrazena dříve než projde cílovou čárou, takže pouze jedna závodnice 103 už je vyrazená, příští kolo bude vyrazená ještě jedna. Takže tenkrát na Barboru někoho konce, bude vyrazená jedna Bohumská, která už Romany, pojď! Podle mě přepálil, protože by dělal fotbal, teď nějaké dvojbalové kempy nebo něco. 4 kola zvonění, za dalšího vyrazovací kola, bude vyrazovat každý kolo. Ale za to léto všechno. Pojď, Moni, pojď, Moni! Pojď, Víky! Má čas regenerovat, tak to je vidět. Ale oni to pro mě jezdili na tu dráhu. Lucie Kolasová na čele, 10 dní dostává. Lucie Kolasová, už to máme hodně těžký. Pojď, Moni! 43. Viktorka Anželková. Další závodník je vyrazen Lucie Kolasová. Vykonec konce. Jedna závodnice bude vyrazena. Jeď, Mariko! Kristina Jungová a Verča Vytasková se opoutají do kolovky. Verča Vytasková se už